My jsme se viděli na začátku roku ve Stages na bilanční tiskové konferenci. Teď jsme se potkali v Horních Počernicích v Praze v sídle společnosti Fanux na produktové tiskovce. Jak se změní vaše prodejní cíle pro letošní rok a jak vystužujete dealerskou síť? Děkuji za dotaz. My aktuálně stále směřujeme na nárůst přibližně o 10% oproti loňskému roku. Loni jsme prodali 4800 aut, tudíž letošní plán míří přibližně na 5200 vozů. Což znamená teda, že vstoupíte do top 10 importérské? Je to vaše taková ambice? Je to naše ambice, je to náš dlouhodobý cíl. A teoreticky dle vývoje trhu by jsme měli být na rozhraní top 10 a splnit tento dlouhodobý cíl. Ve Stage jste avizovali vystužení dealerské sítě v Praze, v Brně a v Táboře. Jak to vypadá? V Táboře budeme dealera otevírat během několika měsíců a na začátku léta by mělo být otevření nového dealera. Praha a Brno držíme dál tento náš cíl a věříme, že do konce roku v obou městech otevřeme nového dealera a rozšíříme tak naší distribuční síť. A s kým vyjednáváte v Praze? Aktuálně je to v rovině nějakých prvních rozhovorů, takže nemůžu specifikovat. Tady jsme se sešli na produktové prezentaci. Co jsme tady viděli v Horních Počernicích? Úplně naší horkou novinku MG4 Urban, kterou budeme zítra uvádět širší veřejnosti. Je to elektrický hatchback, který svojí velikostí překvapí mnohé a hlavně svojí cenou, výbavou a výkonností. Auto vidíme za námi. Na jakých cenách bude startovat? Budeme začínat těsně pod 600 000, tedy na 599 a věříme, že si najde silné příznivce a plánujeme si do konce do roku dodat více než 100 vozů. Jste hovořil o 150 vozech až v takovém prodejním targetu. Ano, Děkuji za rozhovor. Děkuji, díky moc. Díky.